Dobrý den, přátelé. Připravil jsem si pro vás další prezentaci produktu Vostagu. Je to asi největší produkt, který znám. A je to nová digitální ladička Teco. Vypadá to trochu jako Lego. Je to dokonce i tak velký, kde to opravdu mají. Ukážu vám, jak se vlastně startuje. Součástí jsou dvě baterie, klasický malý baterky, nevím, jestli se dávají do hodinek nebo něčeho. Stačí vydat ten papír, který je mezi tím, aby přepravu se nevybili. Nainstaluju. Tak, ladička je připravená. Tak, ladička má vystavěný mikrofon, takže jde použít pro akustické nástroje. A má dokonce zástrčku na 6,3 jacka. Teďka vlastně bliká zelený smiley, což indikuje, že je zapnutá. Pokud ji chci vypnout, držím 2,5 vteřiny, teď je vyplá, teď moc nefunguje. Takže když ji chci zapnout, 2,5 vteřiny, rozsvítí se smiley a rozblikají se všechny tady ty čísílka. Tady ty čísílka indikují jednotlivý struny. 1 a 6 je vlastně spodní a vrchní Ečko a potom 2, 3, 4 u klasické kytary. Tak, když budu chtít naladit kytaru přes kabel, tady mám třeba připravený vztah, vemu kabel a připojím ji k tomu. Tak. Jakmile zahraju strunu, ukáže se mi, kterou strunu vlastně hraju. V tomto případě jsem docela podladěný, takže když ji trošku přitáhnu, tak by to mělo být spodní E. Čím rychleji bliká ta ledka, tím mi to dá od optimálního naladění. Takže když já teďka vlastně tu strunu trošku přitáhnu, vidíte, bliká pomalejš. A když se dostanu na ideální tón, možná se to podaří, to už jsem moc. Tak. A cítíme zelený smiley. Tak, takhle vlastně naladím celou kytaru. Je tam vystavený mikrofon, takže pokud odpojím kabel, přeložím to k nějakému nástroji, tak funguje vlastně úplně stejně. To už mi to zase trošku se vyrobilo, ale to povolím. Už je málo, tak by se to mělo naladit. Tak. Ladičku je možný naladit i o půl tónu výš, i o půl tónu níž. Tím, že vlastně přidržím jenom tady vlastně to Bčko. Teď to mám o půl tónu pod optimálním laděním, teď je to o půl tónu výš a teď je to na optimálním ladění. Ladička se dá kalibrovat, nastavená je na 440 Hz, takže pokud já krát se zmáčknu, teď mám 440, 441 Hz, 442, 3, 4, 5 a 440. Tak, to je všechno. Je tak malá, že se dá prostě třeba musím to napíčit od auta. Opravdu skvělá, můžete mít všude. Tak příště.